Fakt těch tak animovaný, když tak ten lak, ta kapka, když jenom má. Se máš smát co nejmíň. Ty krásy má nádobí a takže ho zase zkoukat do zrcadla. A vždycky ne, tak já vemu radši talíř. A pak ten kávový servis. Tak, to se zase někam musíš z boku. Je tam víc laku nemáš, že ne? Jasně, kamaráde. Ještě ne. Davide, já vím, že máš 50 objektiv, že bych chtěl jít ještě níž. Vzpomeň si, jak jsem tě vždycky jistil já. Právě. No právě. Nebo tak jde Jana se mnou. Tak pomalej. Kousek nahoru. Kousek tak.